Podcast. Zdravím všechny fanoušky profesionálního i olympijského boxu. Tohle je podcast levý Hák. My natáčíme epizodu číslo 44. Jsme ve standardní sestavě a tím pádem vás od mikrofonu zdraví Aleš Seifert. Jsem Takhle dlouho už jsme spolu nenatáčeli. Jo, trošku se tě bojím, ty, ale jako jenom takhle vedu. Navíc nás má kdo teď to, klidně ale já myslím, že Nemáme tam nic, kvůli čemu bychom se mohli se dohodovat, že jo? Mimochodem, myslím, jde, ty... to, jde to strašný tričko, velký. <sík> I na to dojde. Jdeme na to. Nemůžeme začít žádným jiným zápasem než největším překvapením, které se za posledních 14 dnů událo. A to, kdy Bakram Murtazáliev zdemoloval Timaciu, kdy ho během příkol kol poslal čtyřikrát na zem a vlastně zápas skončil tím, že byl vozený ručník. My, když jsme se o tom bavili, všichni čtyři, tak viděli jsme jasného vítěze a favorita v týmouci. Co na to říkáš, Sando? No, no, že první kolo šlo tak nějak, jak, jsem ček, jak jsme čekali všichni, protože jako, jako myslím si, že poprvé kolo jako nic nenasvědčovalo tomu, co se co, co bude dít v těch dalších pěti a půl minutách nebo pět, no, pěti a půl minutách vlastně když se že to rozhodl ten první, ta první tvrdá přední, která poslala oprvý a na, na predel hodně tvrdě. On dělal, že jako nic, ale, ale jako f, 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 f. Myslím si, že, myslím si, že kde, kdekoliv jinde a kdokoliv jiný, kdyby tam byl, zase kdyby to nebyl jako domácí favorit, tak ten zápas vlastně skončil už v závěru toho druhého kola, že jo, kde tam, kde vlastně. tam jako brusil, brusil, brusil tím neuvěřitelným způsobem a tam, tam už by, za normální okolnosti si myslím, že tam by byl už konec. Vidíte, že pak před tím třetím kolem si vzal cibu a ještě, ještě lékař, pustil to, ale hold prostě jedna, je to bohu se jedna rána rozhodná, ale říkám, jako ten první, to první kola do toho, do toho zadního, do toho, do toho předního, předního háku vlastně fakt podle mě, za mě jako tam mě teda tomu, co se pak jako stane. No, já bych řekl, že tam jeden marker byl, ten byl takový zvláštní, protože se vrátíme o kousíček zpátky, kdy vlastně tím boxoval se Sebastianem Fundorou. V březnu 24 s ním boxoval a prodělal s ním velmi těžký zápas. A samozřejmě my oba víme, stejně jako naši fanoušci, že tam od druhého kola měl ten brutální kát i jsme se o tom bavili, že nechápu, proč to nezastavili dřív. Jako, chtěl to doboxovat, doboxoval to, ale odnesl si z toho jako velmi těžkou bitvu, kde zas mohl něco nechat, to, co si vždycky říkáme. A ten kat. A v tom prvním kole tady z Murta Zálievem, nevím, jestli si z toho všiml, ale byl tam vlastně srážka hlav. A on odstoupil asi třikrát po sobě, znovu kontrolovali, jestli ta hlava je v pořádku, jestli není katnutý. A já teďka jako neříkám, že, ale myslím si, že jako drobný ovlivnění toho zápasu tam bylo, protože prostě to tělo jako tou obrovskou ztrátou krve vším všim nějaký ten posttraumatický stresový syndrom a klidně se mohlo stát, že mu jako až do téhle chvíle mu to nevadilo, v tenhle ten moment mu to znovu jako naskočilo, protože to, co jsme pak viděli v tom druhém a třetím kole, byl jako za mě trochu divný cíl, který šel jenom dopředu, ale měl ruce strašně daleko od hlavy. Vlastně to tlačil nějak jako prapodivně. A de facto si o ty háky říkal. A to humota zálevo je teda, jako ty háčky tam prošly snad úplně všechny, co trefil. jenom že o tom, co, co povídáš, jako bych, bych mohl napsat knížku, ostatně napsal jsem o tom článek samozřejmě jako na nižší úrovni, než, než jsou tady ty frajeři, ale ale myslím si, že o tom, jak jako regeneruje nebo neregenuje tělo vím asi svých. Víš, víš sám, že jo, A ten můj ten můj příběh, takže jako, jo, jako něco na tom může být. On se vrátil rychleji, co já jsem, já samozřejmě zase nemám takovou lékařskou peči, jako, jako, mají tady ty profíci, nebo neměl. Takže, ale myslím si, že úplně tady to zase na druhou stranu jako něco na tom asi bude, protože tady to úplně není jako o té lékařské péči. Já když si to vezmu podle sebe, tak vím, že prostě po, po tom otřesu mozku jako jsem se už cítil dobře po třech měsících a, a dopadlo to, jak to dopadlo. Pak jsem zažil ještě jako něco, o čem úplně jako moc lidí jako neví, takže, takže nebudu to úplně rozbírat, ale vlastně jako mě, mě, vlastně jako vesí v podstatě tomu tělu, jako ten, ten mozek fakt jako degeneruje u každého jinak a trvá to strašně dlouho, protože mi vlastně to tělo se vrátilo do nějaký jako toho stavu před tím, co se stalo díky, až díky covidu, kdy, kdy se jsem přestal cvičit, vlastně jako ten rok, rok a půl člověk nic nedělal. A najednou vlastně jako to tělo zregenerovalo, když jsem se teď, nebo potom jako vrátil zpátky do nějakého tréninkového procesu, tak najednou tě to už pustí někam, někam tam, kam mě to pustilo předtím, co se stalo. Jo. A, tady prostě poslední měsící zpátky, bylo, v tom první kole jsem si to taky všiml, a jsem furt přemýšlel, jako co to tam dělá vlastně. No. No, na chvíli tam, na chvíli tam jako i přestali boxovat, že jo. Ano. A je možný, že to, že to, že to, prostě jako v sobě měl, že to i cítil prostě a, a jak říkáš, no, jako je to velká, nebo jako ztratil tam dost krve, byť samozřejmě, když ješ, když jdeš tamhle darovat, tak jako ztratíš víc, ale na druhou stranu, tak samozřejmě jako nejdeš, nejdeš dalších 20 minut tvrdýho fajtu. Může to tak být, no jako, jako říct, mě, ale. Mně to tak a jako tak, přišlo tak, trošku, ale. To... Jako zase, když to vezmeš kolem a kolem, tak Murtaza tam vlastně ještě před ukončení jako nachytal spoustu jako tvrdých úderů a, a vlastně si myslím, že kdyby už trošku boxoval chytřej tak to mohlo dopadnout tak, jak jsme jako čekali všichni. Jako, Přesně jako, tak. to nebyl dokonalý výkon od Murtazaleva, Zalejeva, byť ho koutoval vlastně. Byť je, jako je to paradoxní, jako po, po tom, co jsme viděli a jak to dopadlo, tak to říkat. Ale je jako Murta Zalejev furt jako úplně nepřesvědčil. Spíš to ne, bylo o než... má tam svý díry v obraně, jako možná se mu tady sešel soupeř, který prostě nebyl úplně třeba psychicky OK, vždycky byl určitě dobře připravený a uvidíme. Rozhodně není potřeba odpisovat, prostě stane se takovýhle zápas, blbec, dej si chvilku oddech, trošku možná o tom víc popřemýšlej a myslím, že se vrátí, bude silnější, bude třeba lepší. A Morta za... a čekají zajímavý výzvy, má svůj pás a je tam spousta borců, kteří ho chtějí. Jo, tak jako, já, si myslím, já si myslím, že jako když ty boxery samozřejmě jako nejsou blbý, že jo, trenéři taky ne. Já si myslím, že to, co se teď říkáme my, tak vidějí viděj i manažery, promo, pana, manažery a promotéry těch, těch ty špičky, super váhy a, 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 určitě po něm půjdu, protože jako za mě, za mě jako je zranitelný. Není, jako vidět teď dvojkou téhle váhy, tak se nemyslím, že, že má, úroveň, že má úroveň kluku jako Crawford, Ortiz i Madrimov, podle mě, jako kdyby, kdyby se s ním potkal. A já, si třeba, já jsem třeba zvědavý, jestli, jestli toho neskusí využít kluci, kluci kolem Sandra Zajase, protože myslím si, že pro Zajase by to byla jako docela snadná cesta v fůzovkách. snadná cesta k titulu. Uvidíme. Pojďme dál v německém Falkenze se utkal Utkali o volný stripnutý pás IBF v super střední váze dva vyzývatele, Vladimír Šiškin versus William School. William School je vlastně Kubánec, dlouhodoběžící v Německu, a Vladimír Šiškin samozřejmě ruský boxer, který jako může boxovat prakticky momentálně asi jako kdekoliv. <laughs> no, no, on se, on se může, on všude, protože to podobně jako ten, že jo. Tři, tři ale ten, jako... se schovává za, za jiný pás, že jo. Ano. Ty to dva, se tam utkali. Pod, pod Americkou vlábu, Ty dva se tam utkali, ale mě boleli v oči z toho zápasu. Jako <laughs> to, to bylo nekoukatelný, nebo jako ani jeden samozřejmě nedosahuje vůbec kvalit kanela nebo jako opravdu ty úzký špičky super střední. Jako držet pás jenom kvůli tomu, že prostě dobře IBF stripne, ale nechápu, proč rankinguje borce, kteří jako úplně ty špičce ještě jako nedosahují. Ale jako za mě, to, za mě je to, to neuvěřitelná jako Krenovina. Ale to IBF občas vymyslí dobrý věci, určitě se k tomu dostaneme, vystěžká těžká váha, ale někdy teda to jsou neuvěřitelné ptákoviny, jako dát, dát pas, jako tady pás tady tím dvěma pitoncům, pardon, teda, že to takhle řeknu. A třeba takový Iglesias nebo Pačeko mají, mají jako smůlu, to mi přijde, to mi přijde trošku, to mi přijde trošku jako směšný, protože si myslím, že jak Pačeko, tak i Iglesias, a vlastně myslím, že ani Mili není světovým šampionem. Myslím, že tady ten trojístek jako úplně bez problémů, kdyby si to dali mezi sebou, tak by to byl za první super zápas. A za druhý si myslím, že všichni tři by, by, by tady ty dva frajery jako vystřelili ze stranek. Takže já, jsem, já jsem na to koukal jako v rámci, v rámci, v rámci přípravy na, tady ten, na tady ten podcast ještě dneska, dneska ráno a usínal jsem u toho, takže jsem u toho dělal něco jiného, omlouvám se, nevěděl jsem to pořádně, protože na to se nedalo dívat. Nedalo se, jako byl to fakt hrozný box, přesně to nebyla reklama na box. Nicméně William School vyhrál na body a budeme čekat, já myslím, že právě jmenovaný Christian Billy by mohl být jeho příští soupeř a tam si myslím, že to neuskáče. Ale jako za mě, za mě jako tady ty poslední dva týdny vlastně jako otevřeli, otevřeli cestu cestu pro tady ty, pro tady ty jako to prospekty, k těm, ty, těm titulům, už jsme to říkali vlastně, Murtaza, je, já si myslím, že bude na mužce hodně lidí, já bych to strašně psal tomu Zajasovi, protože já ho mám rád, ty to víš, já, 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 jako žeru toho kluka, takže já bych to jako Zajasovi jako hodně přál, chápu, že ho hlídají, ale tady to je podle mě jako cesta, jak si, jako šáhnu na světový titul a to samý platí teď super střední váze, prostě skul bude, school bude na, na radaru, těchto těch prospektů, který si budou chtít šáhnout na, na titul mistra světa, celkem Je to jako, snadno, když to řeknu takhle. Samozřejmě, boxovat oba dva umějí, to jako, jako ale, ale spíš, smysl, spíš jako se shodneme asi, že ty úrovně těch, to, těch svých prostě nedosahují. Je to tak. Na stejném večeru nás zajímal jiný zápas, kdy se Dušan Veletič, srbský boxer, utkal s Tomášem Šálkem a o německý mezinárodní pás v těžké váze a dopadlo to pro Tomáše špatně, prohrál na body. Dvakrát 98, 92, jednou 97, 93. Já jako, furt je to pořád stejně ohraná písnička. Musím říct, že strašná škoda, protože si myslím, že jako, kdyby aspoň prodal 80% toho, co dělá na sparingu, tak asi by byl úplně jinde. Doporučuju se na to podívat, protože tam pak uvidíte i tu práci toho rohu, kde byl Miki a Lukáš Fajk a i ty byli trochu nešťastní. Ale já, já, si jako přiznávám na rovinu, já jsem ten zápas neviděl, nejsem schopen ho nikdy dohledat ani na těch jako tam, kde normálně hledáme. Takže pokud má, někdo, pokud má někdo nějaký link, kde se na to dá podíl, tak, se, tak jako jsem s tím rád se, se kouknu. Protože budově to nevypadá tak jako strašidelně okay. pro, pro, Tomáše. Takže, takže bych to strašně rád jako viděl. Ale nevím, no. Tomáše, Tomáš, Tomáš, mi posílal, že vlastně chvíli byl v minimuší váze. Nevím, jestli si to všimnu, protože jo, jo, mu tam jo, to jsem viděl. Takže, takže byl za prcka, teď už tam je těch 105, musím říct, že minimálně jako postavu, jako Tomáš, jako klobouček dolů. Že <laughs> vypadá, vypadá jako fakt jako ususně, ale jako fakt víc hodnotě nemůžu, já jsem ten nápas prostě neviděl, takže je to, je to, je to čistě v tvý režii tohle. Každopádně pořád prostě platí, že Tomáš je, je mladý kluk a pořád je mu 26, jako na tu těžkou váhu, to není moc, já myslím, no. že nejlíp k tomu mohl říct: právě Mike s Lukášem Fajkem, který v tom rohu byli a viděli to. A kdo ten zápas viděl naživo, tak je určitě i mnohokrát slyšel. Víc tomu nebudu radši nic říkat. Pojďme poslední zápas, který probereme v review, což byl víkendový zápas Caterall vs. Progress. Býval to můj oblíbenec, ale je čím dál tím horší. A Jack Caterl asi si chce ještě jednou šáhnout na pás, ale. Reggie jsem měl od nějakého, já mám pocit, sedmého, devátého kola úplně loženýho a nebylo schopen ukončit, nevím. Nevím, Reggie se úplně už jako zenit. Ale ještě se, ještě se rychle vrátím k Tomášovi, myslím si, že bychom si někdy Mikeše mohli pozvat, jako aspoň jako telefonicky, aby, aby nám k tomu něco řekl, to je, to je jedna. A co se týče tady toho, já jsem rád, že konečně si na který jsem, když jsem zlomil vůle, že už ho nebudu muset, že už ho nebudu muset řešit a komentovat, protože ten chlap jako dlouhodobě nebavil, editoval. A jsem prostě rád, že už je v ní pokoj. Ten zápas, ten zápas jako nebyl úplně koukatelný. Na druhou stranu Kataral udělal co, co musel. A neudělal úplně to maximum, protože asi jako mohl doradit. ale prostě je tam vítězství, je tam, je tam titul a otevírá tomu, mu to možnosti. Dalších zajímavých zápasů viděl jsem, že, že, tam, že tam řeší Lejama para, myslím, tak proč ne? Tak. Což by mohlo být hodně zajímavý duel a myslím si, že Paro by mohlo opět, opět opětovně překvapit. V preview musíme začít zápasem, který ty si předtím komentoval. Je to odveta Robson Concesajo versus Oušeký Foster, který tehdy skončil překvapivým vítězstvím konce sája. Divil se tím, asi celý internetový svět. Já bych to dal taky Fosterovi, ale jsme znovu toho, že když si zase na druhou stranu promítneme zápas Terbě v Bivol, tak z toho pohledu prostě je to tak, no. To jako agresor tlačil, už jaký Foster dělal velký, velký kůlový, jako to jako si může si za tu prohru sám. Takže teď nás čeká dvojka, co co čekáš? No jestli se Houšiký jako ne, nepolepší a já si jako myslím, že jeho ego mu to úplně nedovolí, tak uvidíme úplně to samé, co jsme viděli v prvním případě, jo, protože Robson Rob už se nezmíní, ten bude boxovat furt stejně, ten jako tomu, ten takhle, ten, ten jak boxuje teď, vlastně k tomu akorát přidal něco, jako navíc jako úderově, samozřejmě kombinát, kondici a podobně, ale tomu takhle boxuje celý život vlastně od amatérů. Asi stojí za, za zmínku, budu to připomínat, že, že sice mu to sebrali u zadaného stolu, ale je to člověk, který porazil Lomačenka na, na mistrovství světa v amatérském. na to mm. se hodně zapomíná. Pak se to otočilo, je to jeden z mála otočených výsledků u zadaného stolu v amatérech, a mám za to, že skoro, snad, okolností tohle byl pak zápas, který, který trošku upou, pomohl poupravit pravidla a ty, ty změny pak se od, odstranily, že vlastně to není, nebylo možné nějakou dobu, nevím, jak je to teď, protože už tolik nesledu. A už jaký Foster, je jako, hele, pro mě je to, pro mě je to podobný příběh, příběh jako Regi Progress, jo, mi prostě ten člověk nebaví. Jako brutálně mi nebaví. A já si stojím za tím, já jsem se díval, díval ještě na ty neviděl jsem celý ten zápas, a díval jsem se znovu ještě na já si stojím za tím, co jsem říkal během toho komentování. Prostě za mě to bylo naprosto zasloužený vítězství Robsona. A jestli se někdo, někdo, v profesionálním ringu myslí, že, že třemi, třemi údery stepu, za stepů za kolo může vyhrát zápas, tak je blázen. Jako za mě je to regulární blázen. Můžu se rozšilovat, hele mě, víš, že já se s tímhle tím letím úplně jako nezabývám, vždycky, vždycky se jedu podle svýho. A za mě prostě Foster, tím výkonem, co předvedl, nemůže vyhrát titul mistra světa. Jestli se poučí a přidá trošku víc úderů, dobrý, má, má šanci. Já si ale myslím, že jeho ego mu tomu úplně tak nedovolí, že to bude, že to bude podobný zápas jako ten první a, a bude záležet na tom, jestli se nechají, jestli se nechají zatlačit a ovlivnit tím, že vlastně ten výsledek byl nějakým způsobem zpochybňován a nařízená okamžitá odveta, což samozřejmě je jako tlak na ty, na ty sulí, že jo. Tak jsem na, jsem na to zjedali, ale pro mě je ošeký Foster fakt něco podobného jako Regis. Mě ten, mě ten člověk nebaví. jako, my jsme se o tom bavili tehdy po tom zápase. Že jako, já, mám, já mám rád defenzivní box, nebo prostě mám rád kluk, lidi, kteří umí boxovat na distanc, mají voko, prostě jsou šikovní, ale ale musíš tomu přidat i tu nastavbu. Já to budu opakovat. Floyd Mayweather mě taky jako v pozdější fázi kariéry bavil, ale když se člověk podívá na, ty, jeho, na ten jeho začátek, na to, jak startuje, on byl fantastický v té defenzivě, ale dokázal to otáčet. Ale... Vlastně dělat to, co po mě, po, po mě chtěl, i po mně chtěl vlastně vždycky trenér, nebo ty správní trenéři chtějí, to znamená dobrá obrana, ale ty na to musí navázat, dobře přebrat. A Oušiký to nedělá. Oušiký se soustředí na to obranu. Je to tak když se podíváš, on měl skvělý výkon před skoro dvěmi lety, kdy porazil Ray Vargase. tam byl jako, to byl jeho podle mě masterpiece, ale šel s tím Hernandezem, tam de facto, kdyby ho nevypnul ve 12. kole, tak prohrál, prostě to nechal jako být a prohrával poměrně jako masivně a poté boxoval s tím Abrahamem Novou a taky to byl takový jako těž, jako hodně, hodně na, na, hraně a zase poslal ve 12. kolenovu do počítání. To myslím, že mu to zachránilo ten zápas. A to prostě on jakoby já nevím, nezapomněl boxovat, ale prostě jako podle, tomu, podle, mě tomu nedává úplný maximum. A uvidíme, protože se nechal několikrát teď slyšet, že jako samozřejmě počítá s tím, že bude muset boxovat o mnoho aktivněji. A pokud bude boxovat v duchu toho, co boxoval s Reem Vargasem, tak věřím, že konce se já udělá. Ale pokud to znovu nechá tak, jako to nechal v posledních třech zápasech, No nevím, jako to, to všechny ty tři zápasy byly jako pro mě s to obzvláště ten, obzvlášť s tím Hernández. Jo, no prostě svůj, říkám, jako... Tak. A jenom, jenom tanečkama, jenom, jako nej, nejseš, nejseš tanečník, protože jsi v ringu a říkám, jako musí to mít, musí to mít všechno. Já, já osobně mám samozřejmě, vždy, jako budu to opakovat, vždycky jsem měl radši, radši, kluky, který umí boxovat, protože víme to oba, že jo. Směrem dopředu a bouchat, dávat údery, to umí každý pak. To se ne, to, na to nepotřebuješ jako boxerský trénink, to umí každý. Ale umě, mít, ten, mít ty oči, timing, postřeh, dobře tam trefovat ty údery, trefovat i ty kontry, to je samozřejmě už jako to boxerské umění, to, co máme v oba dva, si myslím, že rádi. Už jaký to v sobě má, ale musí, musí to předvádět, protože když ne, tak ať prohrává. Mě. Já jsem na to fakt strašně dělal jenom. Já taky. Další zápas, o kterém se musíme zmínit, je taky odveta, znovu vlastně ve stejným asi ve stejném časovém období, kdy s Jaron Ennis utká znovu s ukrajinským boxerem Karenem Čukadžanem. Musím říct, že ten jejich první zápas vysněl úplně naprosto jasně pro Enise na body. Ukázal tam Čukadžan, že boxovat umí. Celý zápas mu chodil jeho levej hák, na to jako neměl. Na to se jako nedokázal úplně Enis adaptovat na tu obranu. Čukadžan chtěl si zaboxovat a jako já mám pocit, já nevím, je to jako přímo jako povinná obhajoba, ale vlastně jako jinak mi ten zápas vůbec nedává smysl. Jako chce ho Enis, jako chce ukázat tu dominanci a chce ho jako vypnout, nebo vůbec nechápu, proč ten zápas jinak jako je. No, protože Enis nemá soupeře, to je asi, asi jediná, jediná jako smysl odpověď na, na tvůj otázku, protože jako jinak to vidím úplně stejně, ale jako za mě, za mě prostě se, se Enis dostal, dostal do, do pozice Terence Crawforda pár let zpátky, že prostě on nemá koho, že jo. Hmm. Jako Takže se nechce jít? A přitom kdo kdo... je to opás, jako plný. No nikdo s ním nechce jít, ale ono, když jako si teď projedeš, jak jsme vždycky říkali, že veltrová, lehká veltová, veltrová, a super veltrová váha jsou na, až jako k prasknutí. Tak když se teď jako vezmu to podle boxerku, tady jako se čím dá tím jít, a vlastně už i oficiálně je to vlastně dá se říct jako boxerská encyklopedia nebo jako rating oficiální. Tak když se podíváš na, na první desítku veltrový váhy v tuhle chvíli na boxerku, tak je to jako, hele, Enis jasný, pak máš Konora Bena, OK, pak Sasaki, Barrios, Norman, Sisuko, Benga, Stanionis, právě Čukazian, Polanko. Říkají ti ty, ty jména, nebo jako říkají lidem, kteří nás poslouchají ty jména, kromě, dejme tomu samozřejmě Bena, Barriose a Sisoka něco? Jasně. Stanionis neboxoval asi pět let. Jako. No. A západ, Norman no. je nastupující hvězda, ale prostě ten měl ty těžké zápasy a nepůjde do toho, menge taky překvapivě vyhrál, no a za nimi je tam nějaký Alexis Rocha, bývalá jako velká naděj, no a pak už jsou tam a vrátil se do téhle váhy, se vrátil fakt pro mě jako obrovská hvězda, o který jsem čekal, že v tuhle dobu bude neomilně královat Dani Usinov, ten měl zápas no, je tam, po čtyřech letech, po třech letech no. se vrátil je samozřejmě nějaká patnáctka dneska. To byl boxer, který prostě jako z toho amatérského ringu přinášel úplně neuvěřitelné věci, ale nikdy je v tom profesionálním nepřevedl do nějakého jako kvalitativního výsledku a zároveň měl, co vím, tak nějaký obrovský problémy se svými promotéry. Možná to bylo i ten důvod, proč stál. Každopádně teď se vrátila jemu 33, lety, co chceš v téhle váze ve 33 letech začít, začít dělat, nevím. To myslím, jako že by byl dobrý zápas pro Enise. Jako v téhle váze, v téhle váze jako marketingově zajímavou jako tady těma věcma dává smysl jediný duel. Enis Ben. Nic jiného tam nedává v tuhle chvíli smysl. A říkám, když si, vez, když si vzpomeneš pár zpátky, tři, čtyři roky zpět ještě, tak jak byla tahle divize jako nabouchaná, našlapaná co jméno, to pojem, tam si zase mohlo vybírat, že jo, Port mm. Garcia, Thurman, ještě, jako když boxoval, že jo, Manny Pacquiao, tady furt koketuje s tím, že by se teda jako teoreticky vrátil, myslím, že s tím Barriosem nebo to je. teď je to, teď je to jedna velká bída, čím jako. No, je to tak, je jako, to Šlo jako, jako, a jsem zvědavej, no, co, co, co bude se, ten jsem za mě jako pro něj dává smysl, Buď to Ben, nebo jít o váhu vejš, prosím. Hmm, A nebo ještě ten Barrios, ale jinak pro něj jít o váhu vejš, on je obrovský na tu váhu, ty prostě. No jako Barrios. Zase teď sobotu, nebo až to bude, tak proti tomu Čukajžanovi bude vypadat, ty jak Goliáš. Já si myslím, že váha vejš, protože jako jinak, jako Barrios, Barrios je skvělý střed, dělá super zápasy, ale ale má tam strašný mezery proti, proti Enisovi, si myslím, že to by padla kosa na kámen, že by to možná bylo ještě rychlý, než, rychlejší, než to bylo s Gervontou. V případě a hlavně Barrios není tak velký. Jo? Jako Barrios je schopen jako vyschazovat i tu lehkou, lehkou veltrovou, myslím si, že Enis 63,5 by v životě už jako neudělal. <laughs> OK, Pojďme dál. Přesunem se ještě na rychlou zmínku o zápase, nebo teď už borců, kteří budou mít zápasy, který jako stojí za sledování. Nemůžu začít nikde jinde než v Montrealu, kde se představí Osli Iglesias, který obhajuje svůj IBO, takže ten menší pás superstřední váze. Dneska je to čtyřka superstřední váhy. Proti němu stojí zatím neporažený ukrajinský boxer Petro Ivanov. Nemyslím si, že to pro Iglesiase bude jako soupeř, který by mu měl extrémně znepříjemnit pobyt v ringu, ale rozhodně jako za prvý má Petrov docela slušný, slušný KO rating a rozhodně boxovat umí, takže něco s sebou přinese. Ale vracíme se k tomu, co jsme, co jsme nakousli, na na u Skula, že jo? Prostě Iglesias, Iglesias je za mě jako obrovský prospekt divize když mu utekl jeho, jeho krajan do polotěžký váhy a, vypadá to, že si to asi možná dají s tím Benavídezem, na což se teda neskutečně. Pokud ten zápas jako dopadne, vole, tak jako Benavídez, Morel, to ty kráso, na to, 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 bude, to bude lahutka a myslím si, že to jsou jako kandidáti na to, na, na to aby převzali časem jako žezlo nad polotěžkou váhou, jeden nebo druhý. Jako za mě, teda nevím, třeba, se, třeba, se, třeba máš jiný názor, ale jako za mě, fantastický, fantastický duel, o kterým se teď se kluci jako handrikou nasítí, ale jako vypadá to, že oni dva by si to klidně dali, tak záleží jako na promoterech, Takže jako když už mu utekl, utekl arcrival, těžký, tak jako Iglesias je za mě jako možná ještě jako i větší talent, takže byl pro tu super střední váhu, mě se prostě líbí ten kluk, jo. Stejně jako Diego Pačeku, jako mě se tady ty dva jako strašně líbí a kdyby to šlo, tak bych tyhle ty dva chtěl vidět proti sobě. Myslím, že to může být, hele, Iglesias 26, Pačeko 23, to je úplná paráda. Já myslím, že si ještě bouchnou před tím, než se setkají třeba Plenta nebo něco podobného, pak se dotkají. A v téhle váze, jestli je někdy vyzve Saul, protože Monhu už udělal, kdo mu tam zbývá, on tam jako pro něj Júben. taky není. Juben, Emby, Iglesias, Pacheco, hele to nechceš takovýhle střelce dostat. Nechceš, no? Já říkám Juben, vole, jestli se jestli se no, také, je, tak je to, tak je to, tak jak jsme se, jak si to jak se, je je, no, říkal ty, je, že jo, prostě Manifight s Jubenkem, který jako absolutně nemá v tuhle chvíli jako šanci ho jakkoliv ohrozit, no, no zřejmě, protože to tak je. Okay. Další, kdo boxuje, teď už jenom zmínka, Floyd Schofield, Poukněte se na něj. Je to mladá nastupující krev, 22-letý borec. Boxuje v lehký váze, stojí za to kouknout, nakoukat ho. Je to jeden z těch jako fakt prospektů, který jako přicházejí a tlačí tu americkou školu. No a samozřejmě druhým je náš oblíbený Kishon Davis, který se utkává s Gustavem Lemosem tak též lehký váze. Uvidíme, jak ten nějakým způsobem roste. Protože Lemos je samozřejmě klasický, jaký ten argentinský borec, dobrý kladivo v rukou, dost káoček, ale teď naposledy ho vycvičil Richardson Hitchins, což je zase americká naděj, který je bezvadný technik. Ten s ním odboxoval 12 kol, ale já jsem. Já je možný, jako, že ten, na ten event budu i komentovat, mm -hmm. protože to prank jako, se dělá docela často na, na Sportu TV. Takže, a je to ten menší event, takže jako, proč ne? Je to vlastně event zase s jako, řadou vlastně talentů. Jediný Alim tam má z těch domácích porážků, jinak vlastně všechno neporažený domácí. Ale za mě jako ideální, ideální cesta pro Kýšel Davis, jako je vidět, že, že, si ho, že si ho prostě budou, že mu ještě nedávají nic jako přehnaně velkýho. Hmm. Víc, on se samozřejmě cítí, že už na, na ty titulový, na ty, na ty, šampiony. A vlastně si, že to dává smysl. Jako je, to další, je to další krok, bude mít proti sobě jako tvrdýho, borce s tvrdými údery, který jako má šanci ho trefit, a bude záležet na kýšově, jak se s ním popasuje. Vidí, že to jde ještě na, i na 10 kol, že prostě fakt Bob Arum tohle kluka postupně buduje. já si myslím, že to je dobře. Zajímavé. No a pojďme do třetí části. To jsou takové ty novinky. A my máme samozřejmě novinku, která nás musí zajímat jako fanoušky boxu, protože Fabiana Bityči se utká ze Sumira Jamanaka o její IBF World Atom Pass. Bude to v Heidelberku 23. listopadu. Věřím, že do té doby bychom se mohli s Fabianou taky spojit a dát si aspoň na telefon. A zajímavý na tom je, že vlastně na stejným večeru se utkají v sjednocujícím zápase Tina Precht, stávající jednička celé váhy a proti ním bude stát Eri Matsuda. Eri Matsuda. Žitelka se WBO, takže vlastně v tom okamžiku tam budou dva pásy. Tři. Aby se nebyli zmateni, protože na boxreku se píše samozřejmě jenom WBC, WBO a IBF. Oni přestali psát pásy WBA. Čímž takže... mě teda trošku jako s proměnutím sedou, protože jako chápu, nebo nechápu jejich pohnutky, protože za mě je to prostě pokrytectví, ale. Na druhou stranu je to prostě pruser, protože vlastně ty ani nedohledáš ty, ty kluky, který ten pás, nebo ženský, který ten pás dřív a... drželi, že? což je fakt jako pro, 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 novinářskou práci je to trošku pruser. Já myslím, že je brzo předežené ta Uvidíme, protože tam to je. A takže vlastně na Ruprecht, Macudou budou bojovat tři pásy a čtvrtý pás bude držet vítězka zápasu Fabiana Yamanaka. A samozřejmě už nám to dopředu dává jasný, jasný směr myšlenek, protože vítězka, vítězky těchto dvou utkání se určitě během dalšího půl roku střetnou o Undisputed pass. A pokud by Fabiana zaboxovala skvěle, tak můžeme mít svoji zástupkyni v zápase o Undisputed šampiona, což je klobouk dolů teda. Ale. Jsem na, to, jsem na to hodně zvědavý. On vlastně celý ten event je i tak pojmenovaný, takže ono to tak opravdu bude, že jo. Road to Undisputed, takže vlastně to je vlastně stavěný, stavěný pro tady tu čtyřku. Uh, myslím, si, myslím si, že Japonka je rozhodně hratelná. Takže že, že, ta cesta, že ta cesta, kterou, kterou vlastně zvolili, zvolili promotéři němečtí, Dá se říct, že oni to jako mají v úzovkách naplánovaný, tak aby se potkali Fabiana a Stynu, v té odvětě. A že vlastně tu odvetu chtějí, chtějí, udělat jako Andy Spirit. Teď jde o to, jak se s tím hluky popasu obě dvě. Přesně tak. Je potřeba říct, že Yamanaka nikdy neboxovalo mimo Azii, což taky pro ní může být vlastně nezvyk, seš úplně jinde. Jako je to hodně jiný. A je na to Německu je prostě, hmm. bude na straně Fabiany. A je prťavoučka. Hmm. 146 cm, je fakt mrňavá. Já si myslím, že Fabiána Fabiana, <laughs> Fabiana zaspomíná na Bulharku. Ano. Byla jako na Spačevou, že ale ta, byla ještě, i ta Bačeva byla ještě o pár centimetrů vyšší, než tady ta Japunka. To je, jsem zároveň jako trošku zvědavý, jak se, jak se, jediný, co vlastně se může, může fungovat nebo pomoci, je to, že je to otočený gard. To je asi tak jako jediný, je to levačka, takže to může být samozřejmě jako určitá, určitá výhoda, ale už se bavíme u Fabiany o tom, že má ta Houka za sebou kolik 24 zápasů, takže už to není není začátečnice, už prostě roste, no. jako 24 zápasů, to už jako jsou zkušenosti, které by se měly podle mě jako v tom zápase právě říkám, vyte jako psaná, jako druhá, protože samozřejmě není šampionka, ale je to ta japonka. Tak Stanford s bankem prostě to postavili tak, aby, aby proti sobě šla Tina s Fabián odvetu všechny čtyři pásy a, a říkám, je to jenom na Tyně a jenom na Fabče, jak se s tím popasují, jestli to zvládnou tyhle, ty, ty ambice naplnit. Přesně. Bylo by to, bylo by, to nádherný, by se to povedlo, protože ať je to, ať, byt je to jenom v fůzovkách, fůz, jenom jako ženský box a, a ta nejmenší váha, která existuje, tak to obrovská prestiž vlastně. Tady se bavíme o tom, že titul mistra světa držela právě jenom Fabča, že jo, Lukáš. A teď vlastně tady máme před sebou jako šanci, šanci, na to, aby, aby se příští rok na jaře nebo, nebo v létě hmm. česká, český boxer nebo boxerka utkal o Undisputed Pass, ty nádhera. Přesně. A nyní se ještě vrátíme ke zprávě, na kterou si narážel během během našeho natáčení. A to samozřejmě, že IBF nařídila eliminátor v těžké váze, kdy se utkají Agit Kabajel versus Martin Bakole. A já se na ten zápas fakt těším, pokud to dopadne, jakože si myslím, že to dopadne, protože tohleto, tohleto podle mě budou chtít podpořit i mečrům z Queensberry a tamhle hlavně Turky, že jo? takže jako já jsem zíral, asi, asi to je moc rychle, asi spíš myslím, že to by mohlo být právě za mě jako zase, nechci si hrát na promotera, ale za mě by to byl ideální timing to hodit, domluvit to a hodit to na kartu Joshua Dubová 2. To tak asi časově bude domů. odpovídat, ne? Oni no. mají po aukci, mají kolik 90 dnů na zápas? No, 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 mají, Takže, no. To tak Takže by to bude. Ne, ale jakože teoreticky jako by to, mohlo, by, to by, si to mohli střihnout ještě v prosinci, ale to si myslím, že je zbytečný. A, a já zase vlastně můžu udělat vlastně to samé, co udělali Němci s Fabiánou a Stynou, že vlastně udělají udělají dvůj zápas, kdy vlastně hlavní předzápas by dali Kabajela s Bakulem a tenhle ten vítěz tady tu duelu se pak může v na, na, ten hlavní a, a, o koho vize. Jako za mě, za mě jako fantastická, jako, jako jeden z těch jako nej, nejzajímavějších duelů v těžký váze, nebo teda, kterou nám teď který nám teď může těžká váha nabídnout. Aspoň teda jako z mého pohledu, nevím, třeba se pletu, ale já si myslím, že to jako, že jak, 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 ta IBF to občas jako dokáže fakt jako zmrvit, tak tohle je dobrá dražba. Já myslím, že ten matchup je úplně skvělý. Styly dělají zápasy a tady uvidíme fakt jako dva velmi rozdílné styly. Oba dokážou ukončit soupeře, oba mají bradu a zároveň jako sice méně pohyblivý bakole, ale s obrovskou hmotou, který umí odřezat rohy a proti němu prostě velmi pohyblivý, ale přesto jako s těžkým úderem boxující kabel, který prostě dokáže sundat toho soupeře. To jsme viděli. Jako dokáže, má přijme úder. Má, úder, má techniku, má taktiku, umí jako, umí jako pře, přemýšlí, má prostě to boxerský IQ, jak se říká. No a Bakole ukázal, ukázal s Andersem, že má, jako, že jako kladiva, to je prostě něco jako hrůzostrečný, to je No ty, to jsou takový, mi strašně připomíná Formana v té druhé části kariéry. Akorát, že, akorá, že je o něco mladší, Byť teda pokud se tomu dá věřit, samozřejmě u těch afričanů se tomu věku úplně nedá věřit, ale pokud se tomu dá věřit, tak je to, tak je to mladší verze starého Formana a to je vždycky strašně nebezpečný, protože ty vlastně víš, že máš proti sobě 30, že ti čeká 36 minut jako běhání, pohybu a že nesmíš udělat chybu, protože když je tady ten farér čapne, tak si v prdeli. Je to tak. Jo, že na to se fakt strašně těším a, a zároveň jako je to taková dobrá pozvánka i na to, co nás, co nás čeká dál, že Usyk, Usyk Fury, fantastická tiskovka a myslím si, že jak jsme vždycky byli zvyklí, že Fury, Fury dokázal na těch tiskovkách ty, ty svý soupeře jako Depta nebo byl, byl ten vtipnější Dobrý, a lepší, ne. tak si myslím, že Usik teda, teda jako tím André a i tím podpisem <laughs> tou, tou fotkou Naložil. Ale rozhodně ho má v hlavě, už ho měl v hlavě před prvním zápasem, kdy ho rozebíral, ale tohle jako ten hitman, to prostě jako. Pardon, teda to, ale jako já když jsem to viděl na těch videích a potom ještě jak, jak si zve, vzal tu fotku, já se klobouček důležitě před Fjurem, že to podepsal, jakože, jakože, že, že, že vlastně nic, v plítku, pohodička, že si tam pro něco prohodili mezi sebou, ale jako myslím si, že jako Fury, jak vždycky, nebo teda Usyk, jak vždycky všichni říkali, že ty Ukrajinci von a Lomačenko jsou nudní tak oni mají ten správný, jako ten, ten, český, jako sarkastický, ironický, jako ten humor, jako tak, takový ten černý britský, dejme tomu, nebo český. Už si jako tady tím neuvěřitelně deptá prostě, jako za mě. Mind games, jako toho, v čem byl on vždycky silný, prostě se mu nedaří ve chvíli, kdy na něj mluví, už si přepne do svého jazyka, neposlouchá, to je na tom úplně vidět, že si jako myslí něco ve svém jazyce, pak se zase nahodí. Je to prostě jako fakt vysoká škola mind games. Jako parádička a ještě vlastně druhá věc, co vás říká v těžký váze, vím, že ty na to, ty to úplně nechceš, ale já doufám, že se tomuhle zápasu nebo k tomuhle eventu nějakým způsobem dostaneme, už se to blíží 11. 15. 11. Kitty Taylor, Amanda Serrano a hlavně... Je to samozřejmě Mike. bude speciál. Mike Tyson, Jake Paul, prostě nemůžeme Mike'a Tysona ignorovat. A vypadá to, vypadá, že ten fakt ten zápas nakonec bude, protože už jsme v posledních třech týdnech a a tady jsem teda vypadal jako fantasticky. Promiňte, teď jsem vůbec neslyšel, o jakých boxerech jsi mluvil, ale Amanda Serán a Katie Taylor dvě mě neuvěřitelně zajímá, to bude krásný zápas. Já Věřím, doufám, že te... se ráno si svůj odvetu utrhne. Tohle byla epizoda číslo 44 podcast Levej H, kod mikrofonu se loučí Aleš Seifert. Dobrý Vrda. Poslouchejte nás, stahujte, lajkujte, podpořte nás na Patreonu a samozřejmě čtěte nás web sportsinsider.cz že jsi slednou. naslyšenou. Boxing uh... Podcast.